Ahoj, mé jméno je Daniel Šín a vítám vás ve FabLab University, projektu rozvíjejícím digitální řemeslo. V tomto prvním díle ze série Základy modelování Tinkercad se naučíme, kde Tinkercad najít, jaké funkce umí, vytvoříme si spolu uživatelský účet a podíváme se na uživatelské rozhraní. Tak pojďme na to. Tinkercad je ideální nástroj pro ty, kteří chtějí rychle a jednoduše začít tvořit. Je zcela zdarma a navíc není potřeba ani stahovat. Jediné, co k němu potřebujete, je počítač, myš a libovolný webový prohlížeč, do kterého zadáte adresu tinkercad.com. Tinkercad v sobě zahrnuje několik tvůrčích funkcí. Lze v něm vytvářet 3D modely, které pak můžete následně vytisknout například na 3D tiskárně, nebo v něm můžete navrhovat jednoduché či složitější elektrické obvody a programovat je tak, aby dělali přesně to, co chcete. V této sérii se budeme věnovat pouze tvorbě 3D modelů. Pro inspiraci se podívejme do galerie, kde můžete vidět projekty, které sdíleli ostatní uživatelé. Modelování v Tinkercadu funguje tak, že pomocí jednoduchých tvarů, jako například krychle, kvádr, koule, válec, vytváříte složitější objekty. Ve fantazii se zde meze opravdu nekladou, avšak musíte počítat s tím, že takto komplexní model, jako vidíte například tady, zabere určitý čas. Abychom mohli začít tvořit, je třeba si nejprve založit účet. To provedeme tak, že klikneme tlačítko Přidejte se. Tinkercad nabízí několik funkcí pro využití ve třídě. Ať už jste ale lektor, či ne, začneme vytvořením osobního účtu. Z osobního účtu lze kdykoliv přepnout na lektorský. Klikneme tedy na Vytvořit osobní účet. Zde se můžete registrovat buď pomocí účtu Google, aplikace Apple, anebo se registrovat pomocí jiného e-mailu. Kliknu tedy na registraci pomocí jiného e-mailu. A zde vyplním stát a datum svého narození a kliknu na tlačítko Další. Přidám svůj e-mail a heslo. Zakliknu souhlas s licenčními podmínkami a kliknu na tlačítko Vytvořit účet. Po vytvoření účtu můžu nebo nemusím zakliknout souhlas s odebíráním novinek a kliknu na Hotovo. Tinkercad mi zde nabízí průvodce základními prvky ovládání, které já můžu zavřít a podíváme se spolu na uživatelské prostředí. Nyní se nacházíme v uživatelském prostředí, kam se dostaneme pokaždé po přihlášení do aplikace. Na horní liště najdeme opět galerii, blog s různými zajímavými články ze světa tvoření, více informací o Tinkercadu a různá výuková videa a návody. Také zde máme ikonku profilu, kterou když rozklikneme a klikneme na profil, tak se nám zobrazí naše informace. Můžeme si zde změnit jak profilový obrázek a naše uživatelské jméno, tak si zde můžeme i přepnout mezi účtem osobním a lektorským. Když zvolím roli učitel, tak pouze zakliknu, že jsem lektor a kliknu na Pojďme na to. Zde se nám pak objeví na funkce tříd, o které si povíme v jiném videu z této série. Pro návrat do uživatelského prostředí stačí kliknout na tlačítko ikony Tinkercadu. Vlevo pak vidím několik záložek. Záložka 3D návrhy, kterou mám právě označenou, mi nabízí možnost vytvořit nový projekt. Pokud na to tlačítko kliknu, přenese mě to rovnou do modelovacího prostředí. Pokud už mám některé modely vytvořené a uložené, tak se mi zobrazí právě pod tímto tlačítkem Vytvořit nový projekt.
Další záložka jsou obvody, kde můžu vytvořit, navrhnout nový elektrický obvod. Záložka Code Blocks, kde můžu vytvářet 3D modely pomocí psaní kódu, což je velice zajímavá funkce. Další záložka jsou lekce, kam se mi uloží absolvované lekce, pokud si absolvuju v záložce Výuka, doporučuji se taky podívat. Další záložka je Vaše třídy, kde se mi zobrazí třídy, do kterých mě někdo přidal. A poslední záložka jsou zde projekty, kde mám možnost vytvořit nový projekt. A můžeme si to představit jako složku, kdy pokud budu dělat na nějakém komplexnějším prototypu, návrhu projektu, tak si tady můžu vytvořit složku a pak do ní přidávat právě jednotlivé návrhy a obvody, které do toho projektu patří. To máme k uživatelskému prostředí a v další lekci se podíváme právě na vytvoření nového projektu, nového 3D modelu. Celou sérii společně s úlohami k procvičení najdete v odkazu pod videem anebo na stránkách fablabuniversity.cz. Na téma Tinkercad máme taky založené vlákno v našem fóru, na které naleznete odkaz opět pod videem. Pokud chcete zůstat v obraze ohledně nových tutoriálů a obsahu, který připravujeme, klikněte na tlačítko odebírat. A pokud se vám toto video líbilo, budeme rádi za like. Tímto vám děkuji za shlédnutí tohoto videa a těším se u některého z dalších.